4, 3, 2, 1, 6. Tak jeď! Pořádně! Já si jedu ještě takovou druhou pohlídku. Ne, naplno. Tak, připravit. Před. Připravit. Před. No! Tam! Před! Tak máš tu velinu vzít dolů. Připravit. Před! Hele, až přijede Mikulášec. Máťo, ahoj. Čau. Pořádně Mikuli, jo? Jo. Jaký má číslo? Nepíská. Mikuli, nedávej tam hůbky, jaký má číslo? Tor. Před. Třeba tyhle poslední dva jdou moc pěkně. Já jsem koukal, ono na těch závodech bude... Tak ale tam... Pozor. Počkej, ještě než se budu připravena. A už asi se. Pozor. Před. Já jdu. Kurva, vole, ty, ty točíš, vej. Připravit, set. Set. Mikuláš přesně takhle v úterý, nejde mu to. Řekni mamce, ať tě přiveze, ty fishery. Co? Tak. Náhodou to je moc dobře, když takhle přijde tyhle další odíl. A jezdí. Před. Před. Pravě. Před.